Part 2. Ukážu vám všechno venku, co se mi koupila. A možná se i pobavíte. A ne, to je nic jestli. A jinak tu gumku mám od Kiki. A ještě musím napsat přaníčko k narozeninám. Ještě víc. To je Tiger, ano. Tak by měl být správně Tiger. Ale to správně. Musím šel někde dostat. A ne, jdu po schodech. Ze stupní. Tady má dolů a já chodím. No, na chození to nemá. Je holčička urážena. Teď, já nevím ani, jak jsem vyšla, ale zbylo mi asi tak za 5 korun. Bylo to do 200. A ten náhradník jsem jinak fakt koupila. Nikdy nechoďte, to je drahý. Tam jedna baba tu stojí 155 a já si tam jednou šla koupit. A prostě tak drahý. Ještě někde mají levnější. Ano, kousek ode mě mají levnější. Tam stojí tak 126, 9 cca. Ale já už na to chci, že jo, a já nebo jako na Bystřičce. Jakoby, on to je propojený mezi Bystřičkou a jakoby jste Bystřičkou na městí, cca. Takže tak, jo. Teď bych začala pršet, takže no a jak to bude jak to bude. Zmrzka, I don't know. Jogurt, I don't know. Takže vám jdu sice ukázat, co jsem si všechno koupila. Ano, před lidma. Ať si myslíte, co mě to je určitě. Takže mám jedno pro sebe. Dobrý. Mám to prakticky 2 pro sebe. Protože tam jsem koupila ty náhradníky a první jsem ji koupila tady to, protože nevím pro zlásky, protože ji mám ráda. Ale ono to šustí. Takže já myslím, že to nebude nic v těch přihrátkách. Takové cca. Já musím dívat jedna vraha. A doma, takže jako neovlivní mé hlava. Je to tak? Ale to se nejrychlejší projít. Jak je jeden? No. Další jsem mi koupila bombonky. Takovýho. Celý. Potom jsem mi koupila žikačky, protože ona ráda žiká, takže takový. Potom jsem mi koupila medvědka, protože už jsem nevěděla, co mám koupit za 17, i když bombony tam stávají tak 16 fakt, jo. Ale potom pro nás oběd mám toto, i když ona, já nevím, jestli ona to tam si dá. Ja. A posledně jakoby ten náhradník, což jsem jako nevěděla, jestli to jako koupí ona, nebo já nám to koupím. Ale jinak mám ten náhradník. Dobrý. Náhradníky, který za chvilku budou asi v Poslední toto. Což se mi docela hodně líbí. A jakoby nedá mi na to sáček, takže I don't know. Takže to myslím, že bylo vše. Tak. Jakoby až jakoby 4 minutky teprve. Mám jakoby na čase, jakoby, jak dlouho natáčím. Což je docela dobrý, protože
budu mít menší úložiště na YouTube. A ano, já jsem si fakt říkala, jakoby v tom obchodě, když jsem mi kupovala tu bomboň, prostě tu čokoládu, no. Já přemýšlela, že koupím nějakou čokoládu. Okay. A potom jsem říkala v obchodě, kámo, to by měl kupovat kluk, ne holka. A potom já, ty vole, teď si pamatuju, že to mi koupil Petr, můj ex, v první nebo druhé třídě. Myslím, že v druhý, že mi to dal. Dobře. I se jako psaníčkama, jako vezmu si tě a 3krát rád miluju tě. A měla nás takový nakreslený, jo. Při naší svatbu. Já nevím, kde to mám, jo. Já radši postojím, protože tady jezdí jak blázní. No já ještě budu čekat na jedno auto, jako kot. Jo, proč ne? Já jsem jí kopala lov, prostě já ji mám ráda, jako i z lásky. Protože ji miluju, jo. Z kamarádství z BFF. Jsme BFF od 3. třídy, fuj. Nenávidím. Na moce ona šla jakoby dolů. Protože oni šli na pivo, že jo. Na to mě ještě vosu. Jakoby, nebo já nevím, co byla sršeň. Co má žihadlo? Ale to měla by žihadlo. On mě sršeň má. Nevím. Teď nevím. No. Ještě... Budu. A to nějaký mladík, co vydělává. A je fotora. 2E, teda 2V, O, LOT. LOT. I don't know, jak se to čte, já fakt nevím. Ale možná jako kybe překvapená, já nevím. Jakoby v pátek ráno, nebo kdy ona si pro mě přijede, podle mě fakt ráno. Protože furt pro mě jezdí ráno, jako když máme mít nějakou přespálku, tak vždycky ráno. Jo. A protože my budeme mít šílený nákupy, ona má 6 000 prostě, na 6 000. Jo, má 3 000. Když to spojíš, máš 9 000. Tak. A něco na mě kaplo, se mi zdá. A nebo to bylo nějaké, ona fakt šíle. Já jim říkala, jako noční přítele, že tohle podle mě není všechno. Protože ona už pršela předtím, jo. Buď bylo předtím, že už mě jako prejač 2. A nebo tam ještě budou s tím, že si budou teďka dávat to druhý. Protože s tím, jak jsou takové 2, tak Láďa hodně jako kecá. On nezačeš pustit, že nočnímu příteli. Furt normálně já chtěla už spát, a ono bylo 23, něco, třeba 20, I don't know, jo. Bylo kolem 20, jo, stává. Ne, prostě nebylo 23 přesných, prostě bylo 24, se mi zdá. Ve 22 už je večerka, kámo, večerka. Ne, abyste ještě vykecali. Ještě. Ale myslím, že já vím, jako, že Kiki nedostane jenom ode mě bombony, protože my jsme děti a my ujíždíme na těch bombonech. Kámo, jsem ten mrak. A my ujíždíme na bombonech, takže. Takže v pátek ráno vám ukážu, co všechno dávám. 2 hodky tam jsou a další se dozvíte před doma v pátek ráno. Jo, vy se máte naslyšet a já se s vámi loučím a zatím papa.